Jež je v kleci, pláče smrtí, kouká ven a smutně hledí, hrozně se tam totiž nedí a prokousat ven se snaž. Hrabe kouše a vzteká se, dostat ven se nedokáže, nechce pořád jenom spát, jich chce také poznávat. Tak se tedy rozhod čekat, až dvířka budou otvírat, jak se dvířka otevřela. Ježek vyběh jako střela, ježek leze z kleci ven, všechno očichává, probíhá celým světem, s radostí poznává, jak je ten svět veliký. Očička mu zářijou, jak žasne tou krásou, podlinky mu šustijou, jak probíhá krajinou. Kamarády si našel, Jižky a i další, začal chodit do školy a tam spolu řádí a mají se moc rád.